Hned v úvodu letošního roku se začaly na Vsetínsku dělat čárky do policejních statistik. Prvního opilého řidiče přistihla hlídka ráno po silvestrovské noci. V letošním roce jsme prvního řidiče, který usedl za volant pod vlivem alkoholu, přistihli nebo zastavili hned 1. ledna o 5:30 ráno na silnici první třídy 1/57 za Vsetínem ve směru na Ústí. 26letý řidič Halenkova při dechové zkoušce nadýchal téměř 3 promile. Statistika loňského roku říká, že v okrese Vsetín usedlo za volant pod vlivem alkoholu a bylo policisty odhaleno celkem 672 řidičů. Z tohoto celkového počtu ve 137 případech se jednalo o trestný čin ohrožení pod vlivem návykové látky. Tito řidiči nadýchali nad 1 promile. Ve zbylých případech se jednalo o přestupky. Dohromady se loni stalo pod vlivem alkoholu 79 dopravních nehod. Oproti roku 2010 došlo k nárůstu počtu řidičů pod vlivem alkoholu. Nedá se povědět, že by lidé více požívali alkohol. Je možné, nebo dá se říct, že tady ten nárůst je zaznamenaný proto, že policisté tady tyto činnosti věnují větší pozornost.